Ahoj, opět se mi hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns a DLC Deadlands. Stavíme zeď. Stavte zeď, hoši, stavte zeď, potřeba postavit zeď. Nám tady zbývá ale zeď a pak ještě, je, máme to dál, nebo to nemáme? Jo, máme to dál, no, pak musíme, ono ty opravy trvají dlouho, no, ty opravy trvají dlouho, takže to budeme muset vydržet, než to všichni tady opravějí a hlavně doufám, že se sem včas přesunou. Hoši, že tady tak nějak jako cestovali kolem všude možně. Jo, máme peníze, ale koukněte, kolik máme peněz, to je super. Tak, máme nějaký lidi, katapult nemáme, že jo, asi nemáme katapult. Tak, stavaři tady nemají co dělat, to je výborný. Kurňa, vím já, na kterou stranu jedeme? Do prčic, teď nevím, kde jsme. Už se mi ty ostrovy začínají upřímně trošku jako i takhle jakože motat, že? Ok, fuck. A jsou všichni mrtví. Všichni jsou tu mrtví, Dave, útočí na nás zleva, ok, takže vlevo je ten problém asi. Já se potřebuji podívat, co tam teda na nás útočí, katapult už tam jede, ne, no, už tlačej, ale nedotlačej asi včas, tady máme velkou armádu. Armáda zde čeká. A to bude malej, to by měl být malej jako nějaký, že jo, útok na nás zase, protože všechno je to tak nějak. Hele, pes, pojď zpátky, ne? Co děláš tam? Všechno je to tak nějak jako přizpůsobený tomu, že vlastně teprve ten den, že málo dní jakoby té mé vlády, ale já mám tady připravenou půdu od předchozího panovníka, no, spíš panovnice. Tak. To je všechno jako? OK, to bylo všechno. Dobrá, zajímavý útok. Tak, pojďme postavit tu další zeď. Pojďme postavit tady tu další zeď. Bum, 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 bum. Já se potřebuji podívat dál. Tady je další zeď. Tu se mohu postavit možná rovnou tuhle. Tady máme portál. OK. Tady můžu odemkat další věci, že jo. Ty mounty, myslím, že nemám odemknutý a takovéhle věci. Kurňa. Tady je dvě zdi vedle sebe, to je super. Tady je hermit. Neodemknutý? Okay. Co tady je za hermita? Si nepamatuju ty ostrovy, jak to tady je. Nějaký hermit tu je. Ale který? Budu mít i drahokamy tady taky, nebo nebudu mít na odemknutí? Tady je medvěd a pak nějaká ta šelma, to nechci úplně. Stavařský hoši. Stavařský hoši ty asi odemknu. To by bylo fajn mít to. To je jenom ten, to je ten takový ten, ta svatyně nebo něco, to potřebuji drahokamy, myslím, že jo na to. Tak, tady se musíme fakt probourat až jako kam. A tady, pozor! Tady zbývá jeden portál malý. Oh, no. Oh, shit. Tady zbývá jeden portál malý, ještě těsně předtím teda. To je hnus, ale. OK. Tak to máme ještě práci, ale. Musíte, no hele, cíl je, jaký pocit bláho, ale že achievement je, že tam je achievement v té hře. Jako přežijí všechny roční období, nebo jako všechny zimy. Protože myslím, že jsou tu čtyři zimy. Končí to jako čtvrtou zimou, ta hra. No. A že když už jsme takhle, teď nás bude, teď vlastně zima, která nás čeká, to je třetí zima. Takže by nebylo od věci možná to projít až do konce. Na druhou stranu, tyjo, buví jak dlouho už to hraju, tuhle hru. Šmaria. Jak dlouho tady jsem. Jako já tady asi nemusím stavět, že jo, ty věže, myslím, že tady je to vyčištěno vpravo. Ale kvůli farmám asi, aby tam byli farmáři. Věže zdi. Tady jezdí ty bláho, tady jezdí. Ty mi jedeš sem. OK. Dobrá. Tenhle můžeme postavit novej, můžeme, ale na to já tady nemám peníze. Dobrá, tak jedeme doleva.
Jedeme. Tady peněz. OK, hoši. Tady máte dost lovného územíčka, co? Já vám to tady nechci úplně... Ty pes přiběhl. Já vám to tady nechci úplně jako zabírat. Tady máme farmu. Druhá farma. Tady máme stavaře. OK. Tak, napapej se. Tady utratíme penízky. Akorát je teda blbej, že napravo nemáme ty lidi. Napravo nemáme lidi. Okay. Wow, tady jsou naši hermiti. Naši hermítci. Nějaký farmáře to chce. Vy máte prachy určitě tady někdo, že? Jasný. Děkuju. Armáda farmářů. A musím upgradeovat tohle ještě. Stavaře rozhodně budu chtít taky nějaký. Tohle to budu rozhodně chtít taky postavit zpátky, pač to je potřeba. A nějaké peníze další. Tady další zeď. Ty nemáš peníze. Co ty jsi za farmáře bez peněz? Ty, ale jako drahokamy vlastně já tady nezískám znova už další, protože ty truhličky, ve kterých získávám drahokamy, jsou už odemknutý, že jo. Ha, to je blbé, do prčic. Já můžu vodil získat, já nevím, kolik mám drahokamů. Jeden. Dva. Tři. A to je všechno, mám tři drahokamy. Já mám tři drahokamy, to je všechno. To není úplně jako ideální. Značka ideál. No. Vás jako... Nevím, jestli úplně nutně potřebuju, ale můžeme vás postavit. Tak, pojďte postavit tohle. A postavit, vytrénovat tamty a postavit tohle. Takže takhle. Dobrá. Ten hrad musíme vylepšit. To by taky chtělo. Oni budou lovit aspoň ryby a budeme mít nějaký peníze z toho. Tři drahokamy jsou skvělý, ale na hermita potřebuji čtyři. No. A tam toho. Takže to mi úplně asi jako nepomůže. Krásné. Ty zdi se tady přestavějí, tak to budou mít stavaři co dělat teda ještě. Bomba. Tada! Nedá se ta bomba využít i na ten malý portál. Abych tam nemusel to ničit klasicky. No, to by bylo docela asi dobré. To by nebylo by to špatné, tak. Kam až jsme se tady rozšířili, hele. Tady máme, tady štreka tady, no a tady je zeď ještě, okej. Okay. Jako já vím, že to nepotřebuju, ale mě to nedá, prostě já to prostě potřebuju být. Je to, já to nesnesu, víš, to není hotový, všechno. Tyhle nemají prachy, hoši. Tíhle nemají prachule. Jako takhle, asi se udržím a nebudu stavět tady na té straně katapult, jo, to asi jo. To řekněme, že vydržím, no. Protože mi to sežere, by mi to sežralo ty, že jo, by mi to sežralo stavaře. Tak jako bez katapultů, jo. Bez katapultů to já dám. Tady dál asi je to dobrý, tady už dál. Tady už nejsou žádný farmy nebo něco, tak tady to nepotřebuju nutně stavět, že jo. Takže takhle. My to uděláme tak. Tohle ten portál, ten...
Oh, ok, to bylo těsný. Ne, vlastně to je tady. Okay, ten druhý radši nebudu riskovat. Tady ty mouchy. Tady to tři drahoka mi chce, ale to já nevím, jestli budu jako dávat. Jo, my jsme tady teprv. Ok. Další stavař. Učišník. A jedno farmáře ještě. Tak, tím pádem jako peněz budeme mít asi dost. A teď se musíme jít taky trošku rozšířit doleva, abychom se dostali blíž k tomu portálu. A mohli ho tak zničit, že jo. Takže... Otázka, jak to pak uděláme s těma... s tím táborem tam. Ten bude muset obestavit, protože to je jediný zdroj lidí náš tady. Pam, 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 pam. A tady už dál není? Tady už vypadá, že není zeď. Zbouraná. Tady už stavíme dál my? OK. Tohle bourám, hold, co se dá dělat, já na to nemám drahokamy, že jo? bohužel, no. Tady jsou lidi. OK. Ten tábor, nevím, jestli půjde obestavět. Ale takhle, jako s těma rytířima, co máme, s těma upgradeovanýma, můžeme zautočit i do těch útoků, co teďka probíhají, jako to zase není takový problém. To zase jako takový problém, co si budeme povídat, není, že jo, takže to bude asi v pohodě. Jenom prostě se chci posunout s těma zdma dál, aby to nebyla taková cesta, že jo, aby to nebyla taková štreka. Zbytečný prostě. Vyšli takhle dlouho. Tak, máme nějaký penízky. Hele, ty jsi upgradeovaný nebo nejseš? Nejseš. Jo, seš vlastně, okay, dobrá. Já potřebuji rytíře taky, nebo toho rytíře kováře taky nějakýho tady pak asi. Protože tady máme jenom jednoho rytíře vlevo, že jo? Tady jenom jeden rytíř. Ano. Ok, takže potřebujeme dalšího rytíře doleva. Dobrá. Takže tady půjdeme naverbovat rytíře. Doleva. Počkej, jdeme doleva nebo doprava? Doleva jdeme, doleva, okej, okay, okej. Okay. Tak. Vždycky přicupitá ten pes. tebe. Tak, jeden rytíř. Teď otázka, kde máme kováře. Kovář by měl být hotový, ne? Kovář se dělá s tím super duper hradem. Lepším. Tady vypadá, že nic není. Tady je místa. Zkusíme upgradeovat hele hradby, protože oni se dost často vytvoří ty budovy. Nebo změní při stavbě nový, ale nevím. No, to by se mělo objevit automaticky, mi přijde. Bude zase peněz tady. Ajajaj, už to sypou. OK, to tady bude zase lítat všude možně. Tak co tady přijde za útok na nás, ale? Co tady na nás přijde za útok? Pár chudáků, démonů. Počkej, to byl náš stavař. Co tam dělal? Tyjo, utekl s tou, no, s těma penězma. Šmejt. Dobrá, no, tak jdeme dál. Hele, pojďme stavět. Není čas ztrácet čas. Tyhle útoky nás neohrozejí. Takže to je fajn. Že máme takhle čas. Klid, řekněme, na tohle. Ať já si nepamatuju, jestli to zbourá. To hermita nebo ne, no uvidíme. Každopádně, hele, dovolit si ho nemůžu. Takže...
Mi nic jiného nezbývá stejně. Tady počkáme na tyhle dva joudy, až to postavějí. Ne, oni nejdou stavit tu hradbu, oni jdou kácet ty stromy. Jaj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 
Ach jo. Ty jdeš stav... Ne, ty taky běžíš. Ježíš. A ty jdeš pojď stav... Ne, ty vole. Proč? Ty! Jseš můj vyvolený stavař. Postav to. No proto. Ten se vrátil už. Taky ten jeden. Okej. Okay. Tak. Další. Další. Musíme to tady postavit. Ty farmy asi nemá smysl tady stavět. Tuhle zeď tady postavíme pak jako čistě ze zoufalství asi. Nebo ze zoufalství. Pak jako takový extra kus ochrany. Protože ta štreka jako odsaď pak tamtý zdi je docela velká, že jo. Tak se bude hodit tady ta zeď. Protože ten ústup od téhle zdi k téhle zdi bude velmi krátký. Nevím, jak si tam všichni naspou do toho meziprostoru, ale... Bude to trošku klaustrofobické. Tak, poslední. Ještě poslední. Výborně. A tím pádem tady by to bylo hotovo. Pojďme na druhou stranu. Hele, jeden rytíř, druhý rytíř. A, třetí rytíř. OK. Počkej, tak já tady mám víc rytířů. Okay. Tenhle je novej. Dobrá. Tak jo, tak to by bylo tady. Cool. A tím pádem příští kolo, příští den asi můžeme zaútočit rovnou, co já vím. Zbytečný se tady nějak. Ten rytíř by měl být... No ten, no, říkám rytíř, ten kovář, který upgrade rytíře, by měl být někde tady poblíž jakože jo, v toho hlavního hradu. Ne nějak daleko extra. Tady na té pravé straně není, tak teoreticky by mohlo být na levé straně? Nově? Zbudován. Ale tady nic není. Tady teoreticky. A tady je, no výborně, tak přesně jak jsem si myslel, museli jsme upgradeovat tu zeď, aby to... A co se stane, když máte všechny upgradeovaný zdi už? Hele, jeden. Druhý. Tak. Hotovo. Možná to bude chtít další, protože třeba přiběhnou ty rytíři zprava, že jo? A tam by snad neměly být tyhle neupgradeovaný. Pojďte, vy máte prachy určitě. No, něco. Něco málo máte. Ježiš, ten ta budova s katapultem je až za tamtou původní zdí. Síláš srandu, to se sem nevešlo? No ty krásu, tak to by bylo hodně špatný. Tady je prostor jako kráva. Tady může být ještě jedna budova. OK. Prej ne, asi. Tak, počkáme na útok. Já potřebuji ještě, a musím počkat, až oni se vrátí zpátky vlastně taky. Ty rytíři tam ty. Kurňa. Ale bude docela stejně vzdálenost velká, kterou budeme muset ujít. Hele, žádný útok není, OK. A ty rytíři už jdou? Nejdou? Kde jste? Oni, to je takový to, že oni běží, jo a ne běží, OK. Už jsem chtěl říct, že běží pro ten meč, ale jakmile ho mají, tak jdou pomalu. Dobrý. Tak, dostali peníze. Tím pádem já je budu moct poslat do útoku. Už tam všechny tři asi do útoku, proč ne, že jo? Tím pádem to bude rychleji zničený. No, přemýšlím možná spíš jenom dvou. Počkej, ono to bude hnus, ale. Já je pošlu do útoku. Já zničím portál. Oni budou muset jít teda štreku k tomu portálu. Já to zničím a oni budou muset jít tu samou obrovskou štreku zpátky. Jenže ten malý portál je těsně vedle toho velkého, ze kterého půjde pak ta vlna. Takže já tady nechám jednu družinu na obranu
A ještě koupím ty zápalné nesmysly. Které jsou z nějakého důvodu tak příšerně daleko. Jesus, to je dálka. OK. To vemte pro jistotu dva, protože... Bude to koulit? Jo, válí to ten jeden... OK, já myslím, že to válej ty staváři, co ovládají katapult, ale evidentně nemusej. Evidentně to, kde je prostě poblíž těch stavařů tady. Dobrá, tak útok byl vyslán. Uh-oh. Tak, to by nám mělo urychlit trošku to zničení, přesně tak. Uh-oh, já jsem unavený. No tak to není dobrý. nemůžu běžet. Nemůžu klusat. No a teďka na nás z toho velkého portálu vyleze ten útok, že jo? Jenže my musíme jít zase zpátky. A takže oni nám budou asi útočit dozad možná. A jo, on to chvilku trvá, okej. Okay. No a i tak nám poběží dozad, protože oni běží, že jo? A tělen z těch údové jdou. No běží, no, snaží se. I když bych to, teď bych potřeboval tu princeznu, která zmražuje, abych je zdržel třeba. A my jsme už docela blízko zase na druhou stranu, jako. Šlo to asi udělat blíž, ale možná to by to bylo zbytečný. Jo, jsme blízko. Možná jediné, co by bylo lepší asi udělat, by byly ještě ty maximální hradby. Ty by asi stály za to. Dokud utálili ty sudy? Vypadá, že asi jo. Já půjdu radši dál, kdyby tady byl ten skákající šmejd. A lítající šmejdi tu jsou. Ou, je tu skákající šmejd, on jede na něm. Okay. Jo, tu zeď by to rozhodně chtělo lepší, do prčic. Tak tohle není dobrý. Tak tohle rozhodně není dobrý. Do prkínka. A tam budu nechávat peníze, protože peněz máme hodně. A jeden zlaťák je lepší než dva zlaťáky za luk, že jo? Problém je, že my nemáme ten katapult už. Ale tohle bychom měli už skolit. Dobrý. No, ta zeď byla chyba, no. Ta zeď byla chyba a chyba byla i nepostavit tu druhou zeď. Ale dobrý. Přežili jsme. Koukám, ty útoky jsou... Nejsou... Stejně tak, je to takový divně nadimenzovaný ta hra teďka, je to takový zvláštní, že ty každodenní útoky, co na vás jdou, jsou v podstatě stejně silný, jako útoky, když začínáte s hrou, že jo. Nejsou oni silnější. Ještě pár těch obyčejných démonů na vás útočí. Ale zničení portálů znamená útok prostě, který možná asi ani není tak silný, jako byl, když jsem měl dvoustej den a zničil jsem portál. Tam na mě útočili taky ty opancéřovaný už a byly tři, že? Tady byly neopancéřovaný a byly dva. Možná tři, jsem neviděl, možná jsem jednou zničil už při první hradbě. Ale, jo, ale už na mě útočili ty skákající a tohle. Takže je to taky jako takový divný myšmaš. Takový zvláštní myšmaš. Katapult potřebujeme vyrobit, ten mi zničili.
Tak, tyhle joudy naverbovat a nějaký peníze. Máme nezaměstnaný, to je fajn. Potřebujeme z nich udělat střelce a... Rytíře mi žádný nezničili, tak to je dobrý. Stavaře teda nepotřebujeme, lučišníky asi. Ty jsme přišli nějaký, myslím, že jo. Tak, 4 takhle nějaký lučišníky. Víc peněz nemám totiž a bankéř už zmizel. Jako vždycky, když je potřeba, tak zmizí. To je prostě parchan. Co já, že mám za ty hermity do prkínka? Pamatuje si to někdo? Balistovýho nemám, že jo? Co to je za hermita do prčic? Kurně. Kdybych já si tyhle věci pamatoval. Nebo kdybych já si aspoň psal někam, že? A by bylo dobrý mít tady, jo, to je špatný nápad udělat si nějaký poznámkový blok na tyhle let's play série, protože já, jak těch je víc a točím to obden, ob dva dny, tak už si nepamatuju, že jo, co všechno tam přesně bylo a plete se mi to dohromady všechno, a mít tady poznámkový blok, hermit, mám hermity takový a makový. Mám hermita na farmu, to vím, toho poznám, ale toho druhého ty si nepamatuju, prčíc. Tak jo, já nemám peníze žádný. My tady neloví, protože nemáme lučišníky, kteří by lovili. Kde je ten portál mimochodem? Ten není zatím, ten už je tady, že jo. Se teleportujeme na druhou stranu a nabereme nějaký prachy. To by měl být portál. Tady portál. Jeden teleport. Farmáře bychom mohli projet. A tady jsou lučišníci zprava. Ty jsou bohatý normálně. Mi sebral peníze od toho farmáře. Ah, to je moc peněz, už mi to nedávejte. Už to nechci. Já už to nechci. Jo, tak bychom se mohli teleportovat zpátky vlevo asi, co? I když na druhou stranu možná koupit nějaký zase lučišníky by asi jaký nebyl špatný, co? Opravit, vylepšit tu zeď chceme teďka ještě. Ale jo, proč ne, pojďme na to, máme času ještě docela dost asi. Tak, to by šlo. To je všechno. To je všechno z tohohle dílu, z téhle epizody. Víc se sem nevejde už. Víc sem ani nedám. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tenhle díl. Tu epizodu ze hry Kingdom Two Crowns, DLC Deadlands. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.